Dobrý. Oči, Robiku. Ďan do pani, Robi. Robi, ďan do pani. Ja. Papu tu kamerinu a čarovu. Onem. I kápec moren. Te ugáči, ďan. I Dubajčanku tady máme ľudé. Maravel. Yes. Dubajky. Dubajky. Adam. Adam. Otoče. Ďal do pani. Adam. Bej do vody. Hej, Vieruška sa má dobře. Hej, Vieruška sa má dobře. On pes murmuril. Tady mám moře za sebou. Robert kouká po Dubajky. Na Dubajky kouká. Já tady chci sáďan ude, právě se dá. No. Takhle to vypadá, no. Dubají. Paňade. No. Robi.